Tyjo, asi jsem měla radost. No, radost. Tak ten pan rešeršista byl velmi vtipný a velmi dobrý a vlastně ten, tak nějak tuším asi, že jo, no, že se to bude týkat toho filmu částečně a pak asi dalších věcí. V nejbližší době mě můžou vidět ve filmu Všechno a nebo nic. A kde vlastně hraju postavu Lea, což je homosexuál, kterou jsem si užil a myslím, že ten film je skvělej, nehraje si to na nic, co to není, je to prostě komedie, která má za úkol pobavit a je to dobrý, mně se to líbilo. Každý den mě čeká něco nového. V divadle nebo kde? V divadle. Připravuju teďka projekt, ale až na Vánoce. Jmenuje se to Skoleduj se, ale vlastně začínáme to připravovat teďka. Je to takový, jsou to vánoční koledy trochu jinak. Chceme vyzkoušet vlastně vánoční, český vánoční koledy předělat ve stylu gospelu a trošku si hrajeme vlastně s možnostmi, který třeba dělá Bobby McFerrin a tak dál, čili zapojit lidi vlastně do toho, aby zpívali. Je to vlastně můj projekt, který vyrábíme v rámci Surikaty ZS zapsaného spolku, čili teďka už na tom pracujeme, hledáme města a tak dál. Takže to mi teďka bere hodně času a do toho jsou další věci. Můj od března taky začínám vlastně učit jogu, takže to je další projekt a spoustu věcí. Kdy jindy než teď?